To je dobré znamení. Je otázka. V Čepici už nejezdí, co? Na jakou stranu se vydá? Jsi frontside nebo backside? Frontside nebo backside. It's a question. Jenom stává. Povedl se na poprvé. Myslím, že je připravený. Mává. A jede. Už se řítí. Vypadá to, že se nebude zdržovat se zatáčení. Asi jede to přímo rovně dolů. No to byla geniální čista. Ta technika. Ty oblouky, jak. Zavte mě.